Milí diváci, vítejte u dalšího pokračování našeho pořadu o novinkách křesťanské literatury Vezmi a čti. Výběr z mnoha nakladatelství, knihy pro dospělé i děti, svědectví o přítomnosti a působení Krista, výklady písma, ale i laskavý humor. To vše můžete nalézt v magazínu Vezmi a čti, kterým provází Katka Lachmanová. V premiéře v pondělí 5 minut před 7 večerní na televizi Dobrých zpráv.